16. Já říkám, kde je vchod. Ty! Zastavit stát. Bravo, hop. Každý sbor má nějakou historii a ta historie by měla být zaznamená historickým praporu. Proto to byl i náš účel, že jsme si nechali slavnostně vyšít tady ten historický prapor sboru hasičů v Braňanech. Každý prapor znázorňuje znak sboru dobrovolných hasičů plus je skrytý znak obce Braňany. Braňanský prapor a čestně ho předávám. Starostové organizace a to je Milošovi Šťastnému. Já děkuji. Předávám ho i velitelovi naší jednotky Milošovi Šťastnému. Doufám, že nám bude sloužit ke cti a na to 130. výročí opravdu se vidět si takhle. Děkujeme starostom. Tak nás vypadá, můžete se na něj podívat, je ručně vyšívaný. Z každé strany.